Krásný den. Vítejte u sledování dalšího dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem. Dnes se vydáme opět na jednu z naučných stezek v našem kraji a dozvíme se něco z historie. Vyrážíme! Náš výlet začíná u zámku v Nasavrkách, který stojí na místě bývalé tvrze. Dnes se v jeho prostorách nachází informační centrum a v prvním patře také stála expozice s názvem Po stopách Keltů. Keltská naučená stezka železnými horami, jak se celým názvem jmenuje, tak vlastně vede z Nasavrk, z prostoru před zámkem, kolem toku řeky Chrudimky a následně na archeologickou lokalitu v Hradišti v Českých Leticích, kde se vlastně dříve nacházelo keltské oppidum a potom vede tedy zpátky do Nasavrk. Dva kilometry od Nasavrk se v mladší době železné nacházelo jediné keltské oppidum ve východních Čechách. Z toho důvodu vede okolím i tato naučná stezka. Tento kraj vlastně je známý pro poměrně bohatý zdroj nerostných surovin, takže zde mohlo sloužit jako nějaká taková transitní zastávka mezi, dejme tomu, tehdejšími Čechami a Moravou. Zároveň tady zde máme doloženy i různé artikly, které dokládají dálkový obchod. Dalším zastavením je Kaštanka. Jedná se o přírodní památku, která je unikátním sadem kaštanovníků setých s jedlými kaštany. Na této zastávce se dozvíte něco z dějin východočeské archeologie. Naučná stezka je dlouhá 9,5 kilometru a není nijak náročná. Vede totiž po udržovaných cestách. Nechá se to obejít i vlastně s kočárkem třeba. Většina té trasy je vlastně zpevněná komunikace, takže to není to nějak náročné. Sestoupáte vlastně z Nasavrk k toku Chrudimky a potom se sestoupá nahoru, takže jako nějaké metry výškové tam jsou, ale není to nic fyzicky náročného. Jedno z dalších zastavení nás informuje o latinské kultuře na Chrudimsku, o které však není mnoho dokladů. Jedním z nich je ale například kolkovaná keramika z Tuněchod nebo Chrasti. Dále stezka pokračuje až k táborové osadě. Zde si můžete všimnout zajímavých vyřezávaných soch, které zdobí okolí. Jednou ze zajímavostí na trase je asi 3metrový vodopád v místě, kde se potok tekoucí z Hradiště vlévá do řeky Chrudimky. No a my dále stoupáme po trase dál až k obci Hradiště. Jedná se o archeologickou lokalitu. Následně se pokračuje směrem na České Letice a dostanete se k rozhledně Bojce. Můžete zase vidět krásný rozhled do široké krajiny, záleží, jak bude počasí. Za dobré viditelnosti je z Bojky vidět město Chrudim, Luže, Pardubice nebo Hradec Králové. A když je ještě lepší viditelnost, můžeme dohlédnout až do Krkonoš nebo Orlických hor. Rozhledna přístup na celý rok, nějak omezená, je vysoká 14,5 metru a ta vlastně to místo, ze kterého se můžete rozhlížet do krajiny, tak je vysoké nebo ve výšce 11 metrů. Na
Naučná stezka vznikla v roce 2003. V roce 2010 až 2011 prošla asi největší renovací. Vše se odehrávalo za významné finanční podpory Pardubického kraje, města na Savrky nebo některých soukromých dárců. Tak takový byl další díl pořadu Na cestách Pardubickým krajem s nádechem keltské kultury. Budu se na vás těšit zase za 14 dní. Na viděnou!